Zdravím všechny a já vás vítám u prvního videa na tenhle channel společně s mým bráchou Tomem. Ne, pozdrav normálně. Tak, jak už vidíte v pozadí, tak už budeme hrát hru jménem Minecraft, no pozor, on tady prdí na ruku. Budeme už hrát v pozadí hru jménem Minecraft Pocket Edition, je to zřejmě androidová hra, já jsem se ji rozhodl natáčet na tenhle channel, takže počkat. Ne, teď natáčíme první díl, tak doufám, že se vám bude tady tenhle díl líbit, že dáte u videa hodně lajků a můžeme jít na samotnou hru. Už jsme si tady s Tomem předem vytvořili server, už jsme na něm trošinku hráli. My to si všeli dávno. A ještě si ničeho nevšimli. Jsme natáčeli, jenom že se nám to nepovedlo, takže jsme tady začali, vlastně, jsme už načali ten svět, kde budou probíhat všechny ty party. Vidíte, tady vidíte mých bráchu. Tomas hraje, to je super. Takže, Počkejme. kam bychom tak šli? To ztratím. A co? Kam bychom tak šli? Prostě já tě ztratím, no a co? Kam bychom šli? Tome, vyber. Hele, dýně. Jo, pojď si vzít jednu dýňu a nasadíme si ji na hlavu, jestli to teda jde. Zkus to poměnit ty. Protože v Minecraftě na tom. V Minecu na... Jo, jde to. To je dobrý. Kde? Kde jsi? Blbě vidím, ale. Tak To je jako, je to nevidím černýho. skrz nás kes, no. Jana. Já nevím, kam půjdeme. Nemáme vůbec nic ze začátku, jenom jsme si tady udělali Potom ty hlavní věci. My jsme tady udělali halovce, tam jdeme zabít. Tak jak vidíte, ovečka, blbečka. Já tady fakt zmlátím ty čůle, to je znásilně. No dobrý. To na mě. Tak, Kolik máš teď? co pak Tomášek, který tady, jak si vede s ovečkou, no, nic. Hele, dej mi ty stojky. Počkej, nemůžu, jdeme. Dej mi ho děj. Tady, omluvte mýho bráchu, je mu 6. Dělej, dej mi ho. Je mu 6. Vesnice! Ne, Uka. vesnice! Ne, počkej na mě. Máme vesnici! Už jsme spolu. Pojď, dělej! Vesnice. Máme vesnici, tak už víme, kde budeme žít. Už víme, kde budeme teda žít. Máme tady plno potravin a vesničanů, našich jako kdyby spoustu kamarádů tady máme. A už víme, kde budeme žít. Já bych se what the fuck? Mě to připomíná Hello Neighbor. Ahoj sousedy, mi to připomíná. Tome, pojď sem. Tady bych začal žít, jako, protože to je... No dobře, takže jsme našli vesnici, to jsem vůbec tady nečekal, jako jo. Takhle. Jsem vůbec nečekal. Já si udělám teda normální dveře, jako teď to se mi fakt vůbec nelíbí. A náš dům poznáš podle dveří. Jo no. Takhle vám poznáš tady podle dveří, nemáš zač. Tak, schovám jsem věci. Kde padá si vesnici? Ne, počkat, to si potřebuji. To ztratím. Možná budeme pak ještě hledat. Jdu hledat. Ale teď se usadíme. Ne. Teď se usadím. Aspoň já. Dělám si krumpáč. Pumpkina tohle schovám. Tak, to bylo teda, jako je to fakt bomba teda, jako tady tu najít. Bych šel tady hnedka takhle těšit. No pardon, jsem jako trochu nachlazený, takže bohužel asi Já slyšíte. tam vždycky dám si vesnice. Fakt? Jo. Si až prdel. A je v ní kovárna. Nevím. Ne. Myslím. Však to je ten naše ty no. Jo. Však to je ten naše, vole. To ne. Ježiši, tady bráška se nám trochu zamotal. Si spletl naši vesnici s jinou. Potom si být tak Natáčím tohle video na nový mobile, hnedka potom, co jsem ho dostal, tak jsem se rozhodl obnovit můj
channel Lukašenko 400. Lukašenko 400. Ty to nevíš, když jsem ti to před začátkem videa povídal. Že tady, že budu mít nový channel Lukašenko 400. A Amerika se s tebou dělit nebudu. Pokud tady na tomto bude hodně lajků, tak z toho míním udělat jako kdyby vlastně sérii. Nebo další díl. No, sérii. A když tak to tady budeme pomalu rozvíjet, ty naše domy a takový. Ale o tom pochybuju. No, už stalo. Jak jsem říkal, budu rád za hodně lajků videí a já si teďka tady jdu, to ti to píplo, víš, to má ten telefon. A já... Potom jsem si dal Grandmax TV s sebou. Protože den ještě nejsou, kde... Ne, počkat, já bych to udělal takhle. Teďka si udělám pec. Tak. Odeň slunce. Vážně. Určitě. No vážně. Kde je to naše? Není. Není naše. Fakt. No. Nebo se furt rovně na to. Divný. Kde je to naše? Není to zase. To není vážně. No úplně tě tady vidím, jak tady chodí. To je debil. Ty vole. Bracha si myslí, že nenapadne. No. Hej, já bych šel teďka dom. Jen moment, chvíli. To bude dřív, je frajer. Ne, to jméno prosím hlavně nezačínej zase, jo. Já bych dostal takový menší nápad, že já bych tady torčky z toho kostela vykrat. Nechal bych jim tady pouze jednu torčku. A jdu dom. Valím dom, teda. Tak. This. Prdele. Tak na schvál. Aha, jsem se to nedá dát, no dobře, tak to dám takhle. Máš to? Aha, takže ty jsi jako vykradl jídlo a všechno si jinýho tady nechal, jo, no ty jsi dobrý. Já potřebuji jídlo, ale... Jo, ty kukuřice teda. Ne! Počkej, já si půjčím mrkve. Zbytek ti dám. Pak jdem zítra zase na to. Příští díl už bude spíš jako kdyby lovecký. Teda pokud nějaký bude. Tak příští díl už bude teda jako nějaký lovecký, jestli teda bude ten díl. A pokud bude budování vlastně, nebo zlepšování té říše, já už bych to tady ukončil pomalu, že? Ne, to ještě neukončím. No ale už nám mizí čas, takže já bych to ukončil. Hned to dám na YouTube a tak se mějte a Čus. čus.